as wind, as water, as fire, as earth, as life. God is both creative and destructive. My se nacházíme v galerii Kurzor, která má už řadu let program pro kurátory, který dostávají plochu vlastně na jeden kalendářní rok. Výstava se jmenuje Spring and Fall a nějakým způsobem jsem hledala posun vůči jaru a vlastně tím, že díla vznikala v předjaří, tak mě i zajímala tahle nálada toho čekání na jaro. Možná jaro je vlastně očekání na jaro. Spring and Fall je báseň Williama Carlose Williamse z roku 23. A on byl v té době jako lékař a básník velmi demoralizován takovou tou krizí po první světové válce a napsal báseň Po cestě do nemocnice, kde je vlastně celá ta krajina rozbahněná a je pandemie a tak vlastně jako mi to připomnělo i tu současnou dobu. To, jaká je doba, je určitá souřadnice daná teda tím meteorologickým rokem nebo astronomickým rokem, ale druhá věc je přítomnost, v které se odehráváme. A mě tenhle ten druh temporality zajímal. Já jsem se třeba dívala na podobné věci, které se odehrávají teď na poli literatury a Alice Smith, skotská spisovatelka, napsala kvartet Jaro, léto, podzim, zima, ale vlastně snažila se to psát taky současně. A mně se vlastně jako líbil ten koncept té prezentnosti, toho, že se snažíme teda jako držet určitých souřadnic toho roku, ale je to v podstatě jenom kulisa. Goddess is change. Kromě toho Williamse a Alice Smith, tak mě jako silně zaujala kniha Octavie Butler, Podobenství o rozsévači, což je dystopie z roku 1993. Ale ona vymyslela vlastně dystopii, která se odehrává v roce 2024. Je to formou deníku. A mě zajímalo i tohleto převinutí dopředu vlastně, což je věc, kterou děláme ve fikci a v dystopii, kde se často jako pohybujeme. Jsme vlastně v době, kdy jsme neustále atakováni ze strany vědy, politiky, jako prognózami, co bude. All that you touch, you change. Řekla bych, že ta první výstava v tom cyklu skutečně vyšla i tím, vlastně jaké jsem vybrala umělce, jako velmi symbolicky, protože všechny tyhle ty umělci a umělkyně vycházejí často z nějakých ikonografií, je zajímá mimoebrovské umění, různé přístupy ke spiritualitě, třeba Anu Hulačovou, různé historické slohy a i to, co vlastně v sobě v těch různých historických vrstvách obsahovaly, jako nějaká programovost, dejme tomu, různých forem. Mně se líbilo vždy na Aně Hulačové, jak pracuje vlastně s lidskou podstavou a jak do ní vkládá nějaký současný pocit. Hybridi, kteří jakoby jsou odcizení od toho vnějšího prostředí a myslím si, že jako velice dobře ilustrují to, kde jsme. Je v tom určitá toxicita, je v tom taková jako zvláštní gotičnost v těch postavách. Jako někoho, kdo je jako vlastně, já nevím, jestli je to jako budoucnost, minulost, nebo jako jestli je to ten strach, kterého se bojíme. Veronika Brumová, Anna Hulačová, Petra Janda, to jsou umělkyně, které jakoby mají lecos společného nejenom z toho důvodu, že pracují s nějakou ekologičností a ze symboličností přírody. Jakoby ta ženská symboličnost je tady velmi silná. Goddess is change. Já tady vidím i jiné takové, jako co tak vylezlo, tady prostě nové obrazy Miry Gáberové, jako jsou takové jako trosečnické, je tam jako taková ambivalence toho, co je nahoře a dole, nebe, země, vody, možná jejich reverzibilita. A pak je tam ta zvláštní věc, jako té jako vytrácející se postavy, která jako někde jako zarůstá nebo se prolíná prostě s něčím rostlinným. Řekla bych, že to je hodně současný pocit, ale je to i určitým způsobem křehké. Našla jsem v poezii spoustu věcí jako pro Čiaru a hadi, kteří vylézají jako z jara, slíkají se z kůže. Jako vlastně se mi zdálo, že ty hadi jako metafora takové jako nejednoznačnosti i s těmi alieny, že to dělá takový ten dojem trošku jako nekomfortu. Současně je tam ta symbolika a ta ambivalence silná, prostě toho dobrého a jako špatného, nebo vědomého, nevědomého, toho strachu možná i, a jako je to jako něco,
co je jako hodně mimo nás vlastně, jo? Jako něco, co vlastně jako my asi, co jako vlastně si člověk drží od těla. Já prostě píšu tak všeobecně o tom, co se mi tak namanulo, ale rozhodně mě zajímalo i jako to, co třeba k těm obdobím a k tomu cyklickému astronomickému roku vlastně je. Jo? Jako vlastně v různých vrstvách toho, jak to prožíváme. No. All that you touch, you change. All that you change, changes you.